hneď začnem freestylovať a ty musíš prehrať. Hej, zverina dneska počaká si trošku, kým príde beat a potom vytrhá ti vlasy. Rozjebe ťa na úplne piču, bráchu, kebyže si hádžeme micu, určite ti to nepadne na stranu, ale na hranu. Včera som v metre stretol tvoju mamu, mala strašne veľkú piču a potom som ju šúkal takto do beatu. Jau! Zverina je zlý a skurvený, keď ráno všetci chlapci by chceli byť škurani. Tomu ver, že nebudú, to som iba ja a Sticky Fingers. Kámo, ty seš jak robot, kámo, ty seš takovej kompot, takže ty repy jsou na ně nějaký kompot, ty seš někej jako oslej kompot, si v prdeli si kokot, Slovensko, já na tebe nemám místo, bez svý hlavy ti do prdele popravdě, ti musím říkat na tvý čtvrtý pradě, musím to říct tady Praha, já ti říkám konec hora, tady jsou naše štýla, tak mi řekni, pardon, žádný zprost. A bla. Nic som ti nerozumel, začína koniec jebadla. Hej, každý, kto to teraz počul, musí vedieť, že si dával hovno a ja som sa opul do tvojej osoby. Určite máš choroby, syfilisko a palku chlamydie, hlavno. Teraz oni vidia freestylovať, každý si hovorí, ten človek ho určite zabije, tento Čechom to neprežije. Na táto sa blízka dneska vo freestyle budem rozjebovať české pičiska, tomu ver. Aj tak sme stále bratia a dúfam, že takýto kokot z freestylu sa čo najskôr strátia. Kámo, mám půl minutu, stačí mi sekunda, protože ty se chováš jako albunda. To ne, co tě čeká, vodka další runda, nebo se nějaká funda. Já jsem z tebe prostě, tady není pro tebe místo, já se z tebe zabiju, konec, tak neřeš to. Kalíš tady, hej, nechem pivo, do prdele Německo 2-1, ty nulo, ty kumo, nemůžu to se s tebou bavit. Takže ne, myslím, že to je jasný, postupuje Zverina. A dál jde. Ryza, je tu Ryza a Strapo. Jdeme na to. Kluci, a bez těch prostých slov, jo? No, bez prostých slov, to je takový těžení. Žádný lopatismus. Tak se přijděte. Tak jdeme na to, 30 sekund. Jo! Jo, ty jsi taky hustší, ty jsi plnější, stejně jako česká koruna, já jsem silnější. Jo, nebyla ty tady právě čumíš, se Slovenska, vole, nebo z Plotka, já nevím, právě si tady vůbec si nestíháš, nevnímáš, kejváš hlavou právě vůbec, právě staneš, protože si myslíš, že jsem tupec, ale hovado, teďka přišel nový věk, zažije svoje zadek, zažije středověk, jo, teď jsi právě tlech přede mnou, ty jsi mě vždycky za mnou, kámo, ty vůbec právě nestíháš, a právě teďka koukáš, jak je hlavou, jo, mojí snahu je ty zabít, taky no. Jo, že ona nemám používať sprosté slova, teraz začnem húkať ako sova. Týpek robí bu, ale keď ho vidím, tak sa smejem na plnú papulu. Týpek nedáva nič, týpek je slabý, týpek nemá štýl, týpek je z Prahy. Smejem sa takému blbcovi, smejem sa takému trunkovi. Môžem dávať pomaly a aj rýchlo, môžem byť jak výchor a ty budeš furt ticho. Pretože Strapo je šampión, pretože Strapo rozjebal Babylon. Ty vole, vleknu za sebou nějakou vole špínu, jo, ona má... Jo. Ži. Dám ti jednu radu, kámo. Dám ti jednu veľmi dobrú radu. Počúvaj, jo. Nauč sa rozprávať, nauč sa chovať, nauč sa chodiť, nauč sa niečo so slovami robiť, nauč sa predliť, niekomu škodiť, nauč sa byť dobrý. Chod k logopedovi, naučí ťa rozprávať, naučí ťa jak s ľuďmi komunikovať, naučí ťa jak dobrý freestyle na pódiu zajebať, naučí ťa ako všetkých Čechov rozjebať. Viem, že nemám používať sprosté slova, sorry, ospravedlňujem sa znova, ja viem, ale musím mu to proste povedať, kúkni sa na neho, jeho hlave trúba dneška nedá. Je to